neštíví se dál. A všechny to jsme tady, refren, všechny se mnou. Celem. Ještě se lepatu za soma. Super. A ještě trošku víc se mnou. Celem. Všechny otlačkami na dvoj, 1, 2, 3, start! A všechny se mnou! Celem! Mange čaje tu pomaker čau celem. Ruce hore, všechny otleskáme. A děkuji ten sál. Naši celem. Metu. Oj, loro ma patu dukau soske. Mange čaje tu pomaker čau. Celem, celem. Děkuji krásně. Jak se bavíte, děcka, dobrý? A budeme zpívat až do konce. Bohužel nám dnes bylo moc času, ale i tak se budu vás snažit vás pobavit, než budu pokračovat. Mám tady pro vás jedno překvapení, mám jenom jednu, mám svoji šiltovku, kdo by ji chtěl?
Já to hodím za vás, jo, někdo, ale hlavně se nepoberte. Jdeme počítat. 5, 4, 3, 2, 1, teď! Kdo jí má? Jak se jmenuješ? Vladimír. A daruješ jí někomu nějaký ženský? Tvojí ženě. Jak se jmenuje tvoje žena? Jak? Elenka. Takže Elenko, tím pádem pro tebe skladba je... A co kdybychom si dali... Keď ti podám ruku mou. Dáme si to? Braško, dej mi F-moll. Svadobný vedlo za. Super, děkuji. Byl tady. A trošku víte tam vzadu lidi. Svadobný. Tam vzadu. A byl tady tě, čekat budem já. Čekat budem já. Tak jo, ty pro vás nemalé! Budete zpívat se mnou? To si natočím. Keď ti podám ruku